Jmenuji se Vojtěch Duda a jsem žákem střední průmyslové školy v Otrokovicích, obor automechanik. Přišel jsem vám povědět něco na téma elektromobil nebo automobil se spalovacím motorem. Řešili jsme porovnání automobilů se spalovacím motorem a elektromobilů z hlediska uhlíkové stopy, dále přechod na dopravu elektromobily, bezpečnost elektromobilů, dostupnost, kapacitu a množství dobíjecích stanic. Výroba elektromobilů je energeticky náročnější až o 70 % oproti výrobě automobilů se spalovacím motorem. Je to převážně kvůli nutnosti použití vzácných a drahých kovů na výrobu elektromotorů a baterií. Zde máte elektromotor uložený v kole elektromobilu, což se jeví jako jedna z aktuálně nejlepších možných variant pohonu elektromobilu. Provoz elektromobilů na pozemní komunikaci. Po vyjetí na silnici jsou elektromobily mnohem ekologičtější než automobily s konvenčním spalovacím motorem, převážně z důvodu, že nevypouští žádné emise do ovzduší. Ovšem elektrárny, které vyrábějí elektrickou energii na jejich pohon, mají emise poměrně vysoké. Pokud by elektrická energie na pohon tohoto elektromobilu byla vyráběna pouze z fosilních zdrojů, stala by se tato varianta dopravy nejméně ekologickou. Zde můžete vidět národní energetický mix České republiky, kdy v roce 2018 tvořily jaderné zdroje přibližně 37 % z celku, fosilní zdroje přibližně 57% a obnovitelné zdroje pouhých 6 %, přičemž v témže roce v Německu tvořily obnovitelné zdroje 40 % z celku. Emise. Podíl automobilismu na emisích je pouhých pár jednotek procent. Oproti tomu například v průmyslovém zemědělství, lesnictví a nebo živočišné výrobě je to až 32 %. Pro zajímavost, výroba kilového stejku vyprodukuje přibližně stejné množství oxidu uhličitého jako automobil se spalovacím motorem, který ujede přibližně 250 km. Porovnání emisí různých kategorií vozidel. Následující data byla shromážděna firmou ADAC a jedná se o počet kilometrů, který musí ujet elektromobil, aby byl stejně nebo více ekologický jako automobil se spalovacím motorem, který právě vyjel jako nový na silnici. V kategorii vozů vyšší střední třídy v porovnání s oblíbenými dieselovými automobily při současné výrobě elektrické energie by musel elektromobil najet přes 580 000 km, aby byl stejně nebo více ekologický jako automobil se konvenčním spalovacím motorem. Ovšem, pokud by elektřina na pohon tohoto elektromobilu byla vyráběna pouze z obnovitelných zdrojů, tento nájezd by klesl na pouhých 70 000 km. Přičemž v kategorii nižší střední třídy a v kategorii malých vozů jsou tyto nájezdy velmi podobné. Dalším problémem je dostupnost nabíjení elektromobilů. Například v Nizozemsku v roce 2019 se rozhodli přispívat svým občanům na koupi elektromobilu, ovšem nepočítali s tak vysokým nárůstem elektromobilů a nezajistili dostatečnou infrastrukturu a počet dobíjecích stanic, tudíž vznikl problém s dopravou. Požáry elektromobilů jsou další závažný problém. K vznícení elektromobilů může dojít z důvodu havárie nebo z důvodu přehřátí baterií, přičemž i po pohašení se může elektromobil opět vznítit, tudíž je nutno ponořit ho alespoň na dalších 24 hodin do kontejneru s vodou. Závěrem bych chtěl říci, že ekologický elektromobil může být pouze tehdy, kdy energie na jeho výrobu a následně pohon bude vyráběna pouze z obnovitelných zdrojů. Dále by byly nutné inovace v oblasti baterií, čímž je myšleno výměna drahých a vzácných kovů za levnější při zachování stejné nebo vyšší kapacity a rychlosti dobíjení. Ovšem automobily se spalovacími motory mají v záloze další inovativní technologická řešení,
ke snížení emisí. Taktéž navrhujeme zaměření na postupné zavádění malých elektromobilů, zejména ve městech, kde by mohlo dojít k výraznému snížení hlučnosti a zlepšení ovzduší. Taktéž doporučujeme zajištění dostatečného počtu nabíjecích stanic v souladu s dimenzí rozvodné sítě v dané oblasti. Zde máte uvedeny zdroje a já vám děkuji za pozornost.